Vítám vás u Terrarie druhé části. Vím, že dlouho žádná videa nebyla, ale to bylo z důvodu času. A teďka ho mám, no, aspoň trošku. Si nám tu čas. Dneska si budeme stavit barák, možná, že v první části jsme už možná stavili, to už nevím jistě, ale trošku se mi to ztratilo ten world, tak jsem musel udělat novej. Ale to nevadí, doufám. Takže dům uděláme z čeho? Z těch stounových cihel, ty jsou nejlepší. Sakra, pitomej slime. Dneska mám možná lepší FPSK. Možná protože jsem si všechno povypínal, úplně totálně všechno. Kašlu na něho. Vykutám si stone bloky. Ale mohli bychom se i zakutat tady v podzemí. To by taky šlo. Jo. Docela dobrý nápad. Děláme workbench. Proč dělám dva? To je jedna. Třeba... Ne, Pinky. Jsme na 150 životů. To mě nejvíc štve. Ale za něho tak jeden gold. Tak si ho podám. Až někdy jindy. Pinky. Smradí dva. Sakra, serete mě. Jo, už ho skoro mám. No. To zase kecám. Tak jo. Brzo, tak do Vánoc budu mít nové ramky, takže můžete si těšit na víc her, na víc videí a na víc nevím čeho ještě. Jídlo. Především houbička. Ježišu, zase ten modrý slime. Tím tak nejvíc štve. Proč ho nemůžu sejmout? Aha, už vím. Já nemít meč. Sakra. Ježiš, to je tak blbě zpomalený, že ani nevím. Jo, konečně lepší. Až tak lepší to není. Au. Si budu muset dávat pozor, nebo mě killnem. Se podíváme, kolik má healthu. No 67. Ježiš, ještě ten modrej. Sakra! Ne. Já ho zabiju. Pokud tam ještě bude teda. 51 healthu. Do prdele. Serešně. A jak? Doufám, že to zase nandu, protože jsem se tady docela bloudil. A začíná noc. To znamená zombíci. To bude trošku horší. No, ale ne jak ten Pinky. Ten je nejhorší. To je čuráček. Doufám, že tam ještě bude, jinak se asi poseru, protože z něho padá jeden gold a naštvalo by to. No, pár goldů z nich padá. Let's go. Kde jsem si na ty glowsticky? Dobrý, no. Ty se hodí. Ale lepší tohle. Ne, ani prchli. To není fér. To fakt není fér. Tu. Já to tady musím asi ještě nějak... Kde jsem? Tady. Jak se nadechnu? To fakt nevím. Tak rád.
Ne. Ne. Utopím se. Šuriken, ježiši. S tím běžte do prdele. Au. To nenávidím. Jsem ztratil zase polovinu věcí. Což je, no, spíš peněz. Drownet. Ne, můj glowstick, už mám jenom jeden. Jsem blbej. Proč jsem ho házel? Radši si vezmu torčíky. Ty jsou lepší. Ale ne pod vodu. O, tebe si sejmu. Potřebuju gel. No, zombík. Jak já je nenávidím. Au. Menšlák. Yes. I'm winner. Tu svítí. To jsem světluška. By mě zajímalo, jak to zapálil. A proč to svítí tak dlouho? Hodně blbá otázka. Stone, ten si pak vykutám. Dřevo, na to kašlu. Zatím. Shurikeny, ty použiju. Ale potřebuji nějakého zombíka. Nebo slime, ale ten se tady asi moc tak lehko nenajde. Maybe. Tady torč. Oko? Oko za oko. Yes, yes. No. Yes. No moc peněz teda nedává. Čekal jsem teda víc. Cipni. Au. Oko, to se mi hodí. Na vyvolávání bose. Šuráčku. Možná bych si to tady mohl trošku zabarikádovat. Je, červený. Nice. Au. Do prdele. Já se na ně vyseru. Dám to pomím. Jako pravý ninja. Ne. Proč já? Za co mě trestáš? Šuráčku. Ne, já jsem zapomněl na stopky. Do prdele. To se mi docela dost nehodí. Kecám, hodí. To je docela dobrý, ale nevím na co. Defense, je co? Neznámá věc. Tak. Malý trik. Yes. Done. No, já padám. Česka, to si pak vezmu. Zase jsem si zapomněl udělat sekiru. Můžu dýchat. Yes. Done. Yes. A teďka si budu muset asi vytvořit vzduchovou bublinu. Ale... Ne, já to dám. Yes. Fous. To bylo. Co dál? Už bychom mohli začít kutat stou na ten baráček. Vlastně já budu tady. Ale upravovat bychom taky mohli, že? No. Tak to dělám, nepomím. Tam. I když kopr. Je když dýchat. Dýchat. Jo. Dali jsme to. Konečně. Proč já padám?
Proč padá? Co bych ještě tak mohl říct? No comment. Ne, kecám. Brzo budou asi videa ještě na jednu hru jménem City Life. Nebo Leaf, to už nevím. To se mi pate. Ale vím, že to je něco jako Age of Empire. Až na to, že je to s městem. Taky dost možný. Dan. Už mi dochází hlína. Nice. Já to stihnu. A stihl jsem to. Dobrý. No to nevím, jak to vyplavím. Držte tam huby. Já už vím, co budu dělat.